Zdravstvuj. Pojď se mě. Marku? Tolik krásy na jednej nás. Ta kaplička. A se chudinka kroutí základy. Vy teď asi čekáte, co ze mě vyleze. Nebojte se, nejsem infekční. Syfilis měl můj děda. Opravdu, přátelé, je to tak. Já jsem tohle pozvání přijal, protože jsem vnukem Vladimíra Iliče zvaného Lenin. Já jsem teda jako původně nechtěl vůbec sem dorazit, ale základní organizace mi přemlouvala několik desítek let a až teda dneska jsem si to rozmyslel, dorazil jsem z nedalekého Švýcarska, kde před lety můj děda Vladimír Ilič trávil exilu pár let, byl dokonce v Polsku a nebudete tomu věřit, projížděl i tady přes Českou nebo Československou republiku. Těsně předtím, než konal a já jsem tomu taky nechtěl věřit, ale cítil jsem se v matrikách. Tady jedna sličná, teď nevím, jak se jmenuje, Nastinka, možná mi pomohla. Dojeli jsme až do Bechyně, do Třeboně, mě se to motá, dojeli jsme až do Třeboně a tam jsme zjistili, že opravdu můj děda mi jaksi, a prostě děda byl děvkař. S Naděždou neměl ani kus, protože se ve švýcarském bordelu nakazil a už mu to nevyšlo, ale do té doby stačil ještě splodit mě, mám ještě sestru, takže je ve Švédsku. A několik let jsem trávil i tady u vás, studoval jsem, tomu opravdu asi nebudete věřit, studoval jsem s jedním ze synů vašeho prezidenta na ekonomické vysoké škole s Vašíkem a znám velice dobře i jeho bratra Jendu, takže my se navštěvujeme pravidelně. Tomáši odpust, že jsem ti to do dneška neřekl, ale prostě je to tak. Já vás nebudu dlouho trápit. Já jsem říkal, že si nebudu letos nic připravovat, taky jsem si nic nepřipravil. Tohle mi napadlo teď tady, když jsem seděl pod tím stanem. Kdybyste děvčata některá potřebovala, fakt nejsem infekční. A navíc mám krásný gay klub v Curychu, takže kdybyste potřebovali chlapci, děvčata, všichni tam, no děvčata. Chlapci, jste vítáni, takže někdy v Curychu, ahoj a jestli jsem blekotal, tak se omlouvám. Mějte se hezky! Mějte se hezky, moc děkujeme všichni, že jste letos přijeli. Ani jsme to nečekali vzhledem k tomu počasí, ale
rum, vodka, všechno teklo tak, jak mělo teď. To je možná na mě vidět. Takže díky moc. My se loučíme, ale za 20 minut nenechte si ujít průjezd alegorických vozů, jo, asi tak 20, možná 21,5 minuty. Podle toho, jak Krška natočí. Prosím vás, ještě, kdyby tady byl někdo z Podolí nebo z Rákova, tak jim to potom večer u piva vysvětlete, co jsem tady vlastně říkal, jo? Děkuju. To jsem neměl říkat, ale stejně jsem to řekl. Takže jo, díky moc za to, že jste přišli. Za rok vůbec nevím, co bude, jo. Možná převrat nějaký, jo. Mějte se hezky a já jedu na oběd ke Klausům. Čau. Ahoj. Jeď vole.